Tak já jsem to slyšel a já bych měl říct, že tato sněmovna, která má ještě asi měsíc života, tak tam by se ještě měly schválit tři věci. Jedna se jmenuje nový volební zákon, který se stejně nestihne, a nestihnou se ani návrhy pana Janoty, ani státní rozpočet. A já se chci zeptat pánů Vodrášky a Kováčika, co říkají na ty návrhy, pane Janoty, co říkají? Tak to už jsme tady trošku probírali, vám se nelíbí. Ale možná Mikulášovi věci to bude vadit, protože jeho generace potom ty dluhy, které děláme my, bude platit. No právě, proto my chceme toto přehodnotit. Ten balíček, v některých věcech s ním lze souhlasit, ale rozhodně nelze souhlasit se zvyšováním daní. My chceme spíše šetřit na straně úspor a nechceme zatěžovat vyššími daněmi podniky, firmy, podnikatele, kteří tvoří tu ekonomiku. Dobře, ale není možné teď změnit třeba mandatorní výdaje, asi na to nebude dostatek času, ale jakou jinou možnost máte, než zvýšit nějaké daně, třeba u benzínu nebo u alkoholu, u cigaret, tak jak to navrhuje pan Janota? Dejme tomu, v těchto konkrétních věcech by se s tím dalo souhlasit, ale nelze souhlasit například se zvyšováním daní těm, kteří vytvářejí pracovní místa, to znamená firmám, podnikům, podnikatelům. To je nepřípustné, protože právě v době ekonomické a hospodářské krize tyto firmy musí mít možnost, aby přežily a vytvářely pracovní místa. Mikuláš, ještě se tě zeptám, jak se ti líbí, že tvoje generace bude platit asi ty schodky, ten dluh, který vlastně tito politici vám udělají? To nebude dobré platit. To budeme platit miliardy a 100 miliardy, to bude velice špatné. To se bude velice špatně splácet. Když jsi tady sledoval debatu těch dvou politiků, pana Vodrášky a pana Kováčika, celý si to viděl, jak bys to zhodnotil, jak to na tebe působilo? Tak působilo to dobře, ale dneska bylo vidět, že politici komunistické strany mají aspoň trochu úrovně, což je, doufám, jenom dobře, ale já si myslím, že hlavní věc, která se tady mluvila, samozřejmě ústavní soud. Neštve tě, že nemůžeš ještě jít volit, když máš takový přehled a zajímáš se o tu politiku? Co se dá dělat? Hod nemůžu volit, tak hod nemůžu volit, no, jsem se na to zvyk. Radíš třeba doma, když nemůžeš jít volit, ty, koho mají volit rodiče? Samozřejmě. To znamená, že jakoby rodiče jsou tvůj volební lístek? Takhle bych to zase neříkal. Není to můj volební lístek, když trochu to tak je, ale úplně zase takhle bych to neříkal. Co teď říkáš na to rozhodnutí ústavního soudu? Jak se na to díváš, na to, co se stalo tedy ten minulý týden? Je to velice špatné rozhodnutí. Já si myslím, že já se přikláním na tu stranu, co říkají, že ústavní soud, když udělá odklad vykonatelnosti pana prezidenta, tak je to velice neústavní. Kdybych jsme to trošku zobecnili, co si myslíš o ty úrovni politiky v naší zemi v současné chvíli, jak bys to pojmenoval? Je to velice špatná úroveň. Tady u nás je to taková katastrofa, ta kultura politická. Je to prostě politický binec, který u nás prostě existuje.